zeď. Já jsem dal blank shot. O můj bože, jak jsem ho zabil. Dal jsem mu blank, anebo jsem misnul? Mně přece, že jsem dal blank, kámo. Ok, to jsem misnul, to sedí, a tohle jsem misnul jak? Tady střílím. Nice! Misnul si. Ano, čete, vyloženě jsem misnul. Full shot hituju. Full shot hitu na toho tejpka. Full shot mu dávám. Za nula. Ty pičo. Super, no. Tak na je tý flick, ani se tam má big close, ne? Škoda. Já už jsem si myslel, že... Nice, super auto, nice, super stěna, kámo, ty piče. No tak antigení máš, že si ho jenom prochudáš na ten nos, že jo, PCR, že zajedeš až do mozku, vole. A má to prostě účinnost skoro 100%, třeba 99. Aspoň já myslím, nevím, nejsou expert na korona, přesně tak. Proč mi zase přijde, že hrajou Ameriku do píči? To mi mají zeď! Píčo, já jsem odhoven! Kámo, delayovala. Cípni. To není random. Kámo, ty pičo. No ježiš to, ne. Tohle bude totální cancer. Píče, si zaplay. On ti rozhodla, myslel ty vole půlkulej zásobník ze Skaru. Cheatuju, přiznávám. Mám aimbot. Přiznávám, mám aimbot celček. Ale jsem prostě lucky, že jsem ustřelil. 37? No tak to je max damage, tolik bych mohl dát jenom s aimbotem. Ale 37 to je dobrý vole, actually. No 37. Ne. A když jsem k online, ani nevím jak. A dneska blížka. To jste ještě procent možná vola. Čom na to, já? Čom na tam totální bait? A jsem dead, aha, na jede zóna. Bum jedna strana, bum druhá. Já budu ho rychle zabít, ale nevím, jak to mám jako udělat, no. Můžeš na ní udělat edit kurz, vole. Udělal jsem hrácho, kámo, na, udělal. Dobrý edit kurz? Plavínek, ty vole. Dobrý, ne, zajebal, brácho. Jo, jako týpek nevěděl, to bylo lightning fast. Skoro jsem ho dostal. Nevím, vole, bráško, proč jsi dostal. Stává té piče, na tam té v zóně. Safe of the day, matky. Čím jak tady někdo bude? Aaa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 
Fatality. Hanzo Sashi. Hanzo Sashi. Call I am Sub-Zero. Sub-Zero, prostě to je dude jak kokot, kámo. Bihan. Hanzo.
Jak se jmenoval? Honzo Asashi nebo? Hasashi. Honzo Hasashi? Jo. Honzo Hasashi. Skorpion. Gadže, co tady děláte? A ty víš, co to je za brikule tady? Kamo, to se dělá, týpeček? On je v kráci, o týpeček. Dobrý, tohle nejdu fightit, kámo, tak ten... Kámo, ten normálně má v baráku server od Epiku, kámo. Tak to mrdám. Kámo, za týpek, za půl minuty, vole, by se, tak jsem se matral, vole, do píči. Tak to do píči. Tohle ten týpek, co za chvilku bude. Kámo, ale nemám matro do píči, nestřílej. Kámo, super, dokážu představit, přesom, že je stream a je mu třeba 13 a... Me, I don't have math. Kouký. Tak bereš Enderbox, jako potřebuješ ty kokota. Nevím, matro. No, krom shieldu. Čum už jde, čum už jde, čum už jde. To mi bude dát nepadat, ty čum. A počkej, zatím v klidu, zatím se... Tenhle kurva dělá Enderbox kokot. Já tady mám strom. Jdem na strom, vole, jsou brikula. Kámo, může jít udělat editku. Nevím, na co čekávala. A, počkat. Dej, ty pičo, dobrý trade, dobrý trade. Ten jsem vyplatil, ale ne. Já to byl v pohodě. Prosím, neostaň hlavu. Dobrý. Ježi, já dostanu hold, kámo, to je v pohodě. Tak co už, no. Tady to do mě hold nerozhle, jestli to tady fakt prohraje. Yeah. Pojď, bejsku, braško. No, ty piča, jak jí staví, ale ne. Ty vole, najetá, bráko. To ještě vyspužil, ne, ty vole. Ten borec, to je důležitě. Dělej. Stav, metal. Metal nahoru. On mi ani nejde byl fightit, kámo. To je zapisko. Dobrý, máš tý jak, tak to je pohoda. OK, oh, Dej, skvici, kudy nás iš Lidl, deče. Počkej, co dělá ten týpek? Mě jde pushovat, co dělá? On potřebuje toto, že jo? Co děláš? To je totální hodnoven. Proč by to dělal, kámo? Nevím, ale bych hlasal bych do píči z toho boku. Kámo, tak já mu nechám high a on mě prostě jde pushovat. Kde jsi ještě jednou biga, vole, na 8 HP? Jo, tak to jdu udělat. Týpek mě skočí do boxu, začne popovat Big Shield. Načil, brácho. To trošku poplat. Čumě, ho trackuju skrz zeď, já ho trackuju skrz zeď. Vidíš, jo, já ho trackuju, vidíš, jo. Přesně, ale. Jo, ale úplně. Kombi mu na hlavu. Chudák, ty vás spraje celý lobby. Sprejte to. Kámo, čumě, jak mu trackuju tu hlavu. Já na něčem nestojí, dělej. Jdu to si na tom breaku, vole, ty podlaze, vole, to by mu to. Já mu trkuju hlavu, kámo, skrz zdi. Tam máš mu to podkopat, ty chcanko. Ani mají zónu, ale. Ty půjde, to jsi hlaška. Takže jako někdo nepodkope, jo. Takže o dva lidi, vole. A jo, ale jako někdo nepodkope. Jo, po ně byl fightit Travisko, jo, ježi, on je fakt nebyl fightit. Jsi zahrál Travisko, přijebaný kokot. Ty víš, jak jsem jmenoval, krasu se, o? Ne? Jo. Kurva, nestreamuje, brášku. Kde je ten týpek? Týpeček měl zatím free rotate? Hej! Ty pičo, tak teď jsem se málem zabil, jak jsem stavil pod sebe. Ježiš, tak tohle je cringe ovšem. On je fakt double fightit. Ty piče, jak ten byl hodně smart, ale. Tak ten to vybrejnil. Já to nikdy nechápu, to se není vidíš, vole,
já jsem to chtěl editnout. Yeah.